Krásné ráno. Právě jsem se probudila a dneska začíná vlog. A koukni tu se na toho koblíška. Mi takhle spal nad hlavou. Jsem spala pod ním. Už jsem se trošku probrala a chystám se udělat snídani. Poslední dobou nejím úplně nejzdravější, což je teda docela hrozný. My totiž strašně moc času trávíme s mým bráchou a jeho přítelkyní u nás doma v Liberci nebo u Liberce a tam teda jíme fakt jako prasata. Takže když se vrátím tady do Prahy na pár dní, tak vždycky se snažím jíst tak nějak jako zdravější a nejíst blbosti. Tak já už mám teda hotovo, udělala jsem si jablečný čaj k snídani. Tady tu ovesnou kaši, já používám tadyhle tu zalito perníkovou, je fakt moc dobrá, ale úplně samotná mi nechutná, vždycky se do toho musí něco přidat. A teď jsem objevila takový trik, není to asi nic jako úplně extra, ale když tam dám hořkou čokoládu, tak to chutná strašně dobře, takže si tam většinou dávám jeden až dvě kostičky jenom hořký čokolády, nějaký vysokoprocentní a možná můžete klidně prostě mléčnou, pokud jenom nemáte. Takže to je moc dobrý a pak to jenom zasypu jahodama nebo prostě ovocem, který zrovna mám. Takže to je dneska moje snídaně, takže já si to jdu sníst a vypít a asi se kouknu na nějaký videa, protože jsem teď vůbec na nic nekoukala, takže jdu na to. Po snídaní jsem se vrhla na úklid, tak jsem vám to jenom chtěla jako ukázat, že se tady neválím. Ale uklidila jsem si zase pokoj, tady to ještě musím vymyslet, co s tím udělám, zatím vůbec nevím. No, takže mám uklizeno. Chtěla bych se omluvit, pokud jsem zase extrémně přiblížená, ale bohužel jsem musela vrátit objektivy do Olympusu a zůstal mi tady jenom tehle ten základní, takže je to takový, ještě vymýšlím, co s tím uděláme, já vím, že je to nepříjemný, že by to bylo lepší, kdyby byla ještě malinko dál, ale bohužel s tím nejde teď nic dělat. Já se teď vrhnu na balení balíčku, potřebuji nafotit nějaké oblečení, pokud mě sledujete na Instagramu, tak asi víte, že mám svůj bazar oblečení, Makina's Closet, kdybyste chtěli, tak se podívejte. A je s tím teda docela dost práce, musím na tom dělat v podstatě jako skoro každý den, něco tam dělám. A teď potřebuji si nafotit nějaké další oblečení, které jsem vytřídila a potom potřebuji zabalit ty balíčky. Takže to taky chvilku potrvá, takže jsem si říkala, že si teď k tomu sednu, asi prvně zabalím ty balíčky a potom půjdu fotit nový oblečení, protože teď je ještě dobrý světlo, potom odpoledne už to se bude horšit, takže se na to chci vrhnout teď. Tak to jsem vám jenom chtěla říct. Nevěřím, že se to stalo, ale namalovala jsem se. Je to asi tak 14 dní, co jsem byla absolutně bez make-upu a taky nevidím důvod, proč bych se takhle doma jakoby nějak malovala, ale říkala jsem si, že když jdu točit tady to video, že se chci cítit aspoň trošku líp, protože fakt to, co s náma dělá karanténa, co se týče toho, jak se o sebe staráme, tak já se teda o sebe vůbec nestarám. Mám úplně příšerný obočí, jakože fakt příšerný. Já jsem na něj chtěla jít pár dní předtím, než se tady to všechno stalo. No, každopádně, zabalila jsem balíčky, já vám to nechci ukazovat, protože tam jsou adresy a tak. Takže jsem balila asi 2, 4, 6 balíčků, myslím. No a teď jdu akorát fotit oblečení. Teď jsem asi 3/4 hodiny měla extrémně takovou tu chuť, že se vám vůbec nic nechce. A takže jsem jenom ležela v posteli a furt jsem se přemlouvala, že už prostě něco musím začít dělat. Trvalo mi to dlouho, než jsem se odhodlala. Mám extrémně vysušené ruce tím, prostě co se teď děje, jak já si furt dezinfikuju ruce, furt si je myju, i když jsem doma. Já je mám tak extrémně vysušený, tak nepříjemný. Ale to není to, co jsem chtěla říct. Chtěla jsem říct, že
Jak už jsem vám ukazovala, tadyhle tu část poliček už mám vlastně všechny vytřízený. Já nevím, jestli to teď vidíte, ale jdu se vrhnout na tady tu část. Ta by neměla být tak, myslím, že takovej bordel, ale říkala jsem si, že už to fakt dneska dodělám. Vyházím věci, které nechci. A tak, prostě musíme být produktivní trochu a to jako ještě, když točím tady ten vlog, tak by se to jako hodilo být produktivní, takže já dotřídit všechny šuplíky. Jak jste mohli vidět, tak už mám hotovo, tady ty všechny skřínky a tady ty taky všechny skřínky, tady jsem vyházala spoustu věcí. No a ještě tady musím nějaký věci pouklízet a pak se asi vrhnu tady a to je všechno kosmetika. To jsem jako zvědavá, co s tím udělám, prostě jsem taková nekompromisní v tady tom, když už mě to prostě nebaví a vím, že to ani nikomu nemůžu dát, ani nic, tak hned prostě vyhazuju, takže jsem zvědavá, jak tady to dopadne. Neznám lepší pocit, než když si můžu něco odškrtnout. Takže šuplíky mám hotový, ještě koukám, jestli ještě tady nic jiného nemám. Teď se asi vrhnu teda na tu kosmetiku, jak jsem říkala. A já mi poslala od Fruitissima tady ten krásný balíček plný ovoce. Jsou tady jabka, pomeranče, mandarinky, ananas, dokonce grep, tady je i banány. No a potom dva freše. Já jsem teda myslela, že jsem vám to ukazovala a pak mi došlo, že jsem vám to neukázala. Takže freše už jsou rozpitý. Tady jsou ty freše, jeden je na imunitu a druhý je na stres a tady ten je teda pro mě trošku lepší. Tady v tom docela hodně cítím grep, ale i tak to určitě vypijem. No a teď, jak už jsem říkala, děláme tu večeři, děláme rajčatovou polívku podle kačí. Tak kdybyste chtěli recept, tak si ho stopněte a je to strašně jednoduchý a děláme ji poměrně často a je moc dobrá. Základ je ten, že si nakrájíte všechny rajčátka, jsou tam šedé rajčátka a to necháme asi 20 minut péct v troubě, ještě s kořením a ono to udělá fakt strašně dobrou chuť té polívky. Tak rajčata jsme rozkrájeli, osolili, opepřili, dali tam olivový olej a důležité je, aby ty rajčátka byly tou nakrojenou stranou nahoru. No a teď se to dá na 180 stupňů, asi na 20 minut, pořádně ať se upečou. Mezi tím, co se nám dělají rajčata, tak jsem ještě udělala rychle avokádovou pomazánku nebo takový guacamole. Je to úplně jednoduchý, myslím si, že to spousta z vás zná. Je to avokádo rozmačkaný vidličkou, v tom jsou rajčátka, citronová šťáva, pepř, sůl a nějaká bylinka. To je úplně všechno, já jsem si teda k tomu musela najít dlouho cestu, ale teď mě to strašně chutná a strašně ráda si to dávám na tadyhle ten toast. Jinak, tady ty toasty fakt někdy zkuste. Jsou mnohem lepší než takový ty menší klasický toasty, jsou teda trošku dražší, ale fakt to stojí za to, jsou moc dobrý. A na tady ten toast dá tady tu pomazánku, už se strašně těším, si dáme polívku a potom trošku tady ty pomazánky. Tak si dáme smažit cibulku s česnekem a teď tam přidáme rajčátka. Potom přidáme celý jedno rajčatový pyré a nějakou vodu a bujon. Nebo vývar, ale ten já nemám. Tak, teď ještě dáváme avokádo. Dojedli jsme a teď koukáme na Masterchefa. My jsme na ně zapomněli koukat včera, tak koukáme dneska. Trošku zpoždění, ale nevadí. Tak už jsme dokoukali Masterchefa a jako každý den se jdeme protáhnout. Ještě skoro každý den, ne úplně každý den, ale párkrát do týdne cvičím, ale dneska se jdeme jenom pořádně protáhnout a fakt poslední dobou se protahujeme každý den a je to strašně příjemné, takže vám to moc doporučuji a my jdeme na to. Dobré ráno, máme pátek, dneska je Luky doma, má home office, takže nikam nejde, takže tady bude dneska celý den se mnou.
A teď akorát jdu udělat snídani, jenom jsem si umyla obličej a vyčistila zuby a to je všechno. Teď jsem prostě vstala. Tak už mám hotovo, je to úplně jednoduché, je to jenom volský voko na toastu s máslem a s paprikou. Dobrou chuť. Je to tady, jdu začít dělat věci do školy. Já už jsem teda začala, takže ne, jakože to dneska poprvé otvírám, ale dneska jsem si řekla, že tomu dám aspoň pár hodin, jo? Nějaký ten čas tomu věnu. Takže zapínám počítač, doufám, že není vybitý. Ne. A jdu na to. Tak já jsem si říkala, jak tady ten vlog bude záživnější a ono asi jako ne, teda tady ten den vlastně. Já jsem se totiž od rána vrhla na práci do školy a stihla jsem udělat jeden celý projekt, s čímž mám velkou radost, protože pevně osvítila taková prostě nějaká síla a úplně jsem jela, nezastavila jsem se, takže to bylo super. Nějaký projekty musím odevzdat teď do neděle, dneska je pátek, takže se na to budu muset ještě buď zítra, nebo ještě dneska vrhnout. Naštěstí to nebude nic snad úplně dlouhýho. No a další projekty mám většinou odevzdat až třeba za pár týdnů, takže to je dobrý, že teď nemusím spěchat. Tady ten dnešní projekt vlastně taky má být odevzdaný až za měsíc, ale já jsem si řekla, že prostě to udělám všechno hned a nebudu řešit ty deadline a pak aspoň budu mít hotovo, takže z toho mám radost. No a teď si jdem dát jenom nějaký těstoviny s rajčatovou omáčkou a za chvilku pojedeme na poštu a chceme možná vlastně dělat domácí skořicový šneky. Ale na to potřebujeme droždí a to je teď všude vyprodaný, takže vůbec nevím, jestli ho vůbec seženeme, ale pokusíme se. Právě začíná mise, největší za posledních x dní. Jedeme totiž na poštu a potom sehnat droždí, což teda nevím, jestli seženem, protože to je všude teď prej vyprodaný. Ještě jsme byli odníst odpadky, takže prostě dneska to je fakt záživný. A dokonce jsem se znova namalovala. Jsem si říkala, že kvůli vám se namaluju a ještě když jedu na tu poštu, tam je to důležitý. Normálně poprvý tenhle rok podle mě musím zapnout klimatizaci, tady je fakt vedro v autě. Můžeme jet? Ne. Aha. Už? Ne. A teď? Teď jo. Tak jo, tak je. Menší story time. Vyjeli jsme, zapomněla jsem si mobil, takže jsme se museli vrátit. Když jsme se teda vrátili, tak jsme zjistili, že na poště je extrémní fronta, takže jsme si vzpomněli, že tady kousek je ještě jedna, která jakoby je taková víc zapadla. Takže jsme jeli tam, tam naštěstí fronta nebyla. Potom jsem musela i na zásilkovnu. Ta byla zase úplně přes celý tady prostě sídliště, nevím jak to nazvat. A potom jsme chtěli droždí, protože Luky říkal, že by udělal skořicový šneky. Byli jsme v makru, tam měli jenom kilový. Teď, když bych to věděla, tak asi vezmu klidně to kilový, ale to byl první obchod, tak jsme říkali, jo, tak půjdeme dál. Byli jsme v malých potravinách, v Albertu, v Bile, nikde nemají vůbec nic. Fakt super. Takže se vracíme, aspoň jsem teda zařídila ty balíčky, což bylo taky důležitý, ale chtěli jsme něco pít, tak možná uděláme perník. Máme sušený droždí, ale to si myslím, že by možná bylo blbý, že tam je potřeba čerství na ten kvásek, nevím. No, takže tak, a teď jedeme domů, je fakt dneska úplně nádherně a jdeme cvičit na balkon. To se těšíš? Jo. Si myslím, já moc ne. No, tak to trošku. A jelikož je dneska krásně, tak cvičíme venku. Nanuk už je tady přichystaný. Ježiš, to je úplně fakt příjemný. Těším se. I když Luky říká, že mi 100 kliků, nevím co všechno dalšího, takže možná se úplně netěším. Ale tohle to mě fakt chybělo. Já jsem na vás úplně zapomněla. Já jsem udělala k večeři chleba ve vajíčku s kečupem a cibulí. Jako nevypadá to úplně dobře, co? Ale je to fakt mega dobrý, takže jsme si každý dali trošku tady toho a nebudu lhát, zajeli jsme si na mekáč. Dali jsme si jenom něco málo, ale po tom klipu z toho cvičení jsme to trošku pokazili. Ale máme tady grab, takže to je v pohodě, jo?
Tak už je asi 9 a my se jdeme znova protáhnout. Kdybyste se ptali, máme to přes aplikaci Romvod. Má to Luky, je to nějaká crossfit aplikace prostě na protahování. Je to placený, ale kdyby vás to zajímalo, tak se podívejte na romvod.com. Jo? 14 dní nebo týden zadarmo, prej. Takže my se jdem znova protáhnout, tak to už vám asi natáčet nebudu, když jsem vám to ukazovala včera. Když se taky protáhnout? Tady máme ještě to ovoce, co jsem vám ukazovala. Něco už jsme snědli, juicy už jsme vypili, ale trošku se bojím, aby se něco neskazilo. Musíme z toho něco vymyslet, protože to je fakt hrozně moc. No a já bych se s váma rovnou chtěla rozloučit. Doufám, že vás tehle karanténní vlog bavil. Nebylo to asi až tak moc záživný, ale bohužel sami moc dobře víte, že teď se asi nedá úplně nic moc extra dělat. Doufám, že jsem vám tady aspoň nějaký recept ukázala, nebo nějaký věci. Tuším, že něco málo jo, ale pokud by vás zajímalo víc, tak nemám problém tehle vlog udělat znova a nějaký další. Třeba víc na recepty, nebo třeba víc na cvičení. Dejte mi vědět, budu moc ráda, když mi dáte nějakou zpětnou vazbu, čeho byste chtěli vidět víc. No a to už bude pro dnešní video všechno, tak já doufám, že se vám líbilo a budu se na vás moc těšit zase za pár dní u dalšího videa. Ahoj! Da.